Takže čau lidi, vítám vás u druhého dílu našeho serverového dobrodružství tady s Ardym. Ahoj. No a v dnešním díle se zaměříme na to, že vlastně Ardy bude dělat farmu na jídlo, no a já budu dodělávat náš super extrémně dobrý domeček. Takže Ardy, portni se ke mně a pojď mi ještě helpnout nakutat nějaký to dříví na ten domeček, na podlahu. Já dělám farmu, ale... Jo, aha, tak já si ho nakutám sám. OK. A nebo, no jo. Jinak, teďka jsem si enchantoval jsem si krumpač, mám tam nerozbitnost 3 a účinnost 3. Jo. Levelem 17. Ale já mám malinko lagy někdy teď. Tak dej to po AC. Počkej. Počkat. My nezajdem do Netheru? Tak si vlastně to bychom mohli udělat taky, ale tak nejdřív si uděláme ty naše věci, co potřebujeme. Zajdem asi v dalším dílu. No, že bychom se vydali. Dočkat se portnu. No, takže dodělám... Tak já zajdu dom. No, v našem domečku jsem teda změnil, že tady máme žebřík. A ale kde chceš udělat tu farmu? tady bude vlastně další patro. Udělej si ji kde chceš. Já ji udělám ve vzduchu. No, co nám zbývá, ale nějak trošku fyzicky, ať to vypadá. Dávám to dobře. Jo. To já si udělám z koblu. No třeba. Nějak ať to pěkně vypadá. To mám hodně. Kamo, já ještě budu asi potřebovat kmeny. Počkat, vyjde mi to. Je natěž, já nemám. Žádný. A vem mě, když tak. Ježí, já jsem blbec. Tak. Jak to? Co jsi stvořil zase? A nic zajímavého. Jo? Tak. Jsem to jako... Ježiš! Super. Se pojď podívat, už to mám hotové. Nemůžu, stavím farmu. A dones mi plus vodu. Jo, potom, ale já už nemám já už mám jenom trošku železa. Si budeš muset udělat sám. Ale máme teda fakt epický domeček. No to. Protože je opravdu proti fyzice úplně velikán. To tedy vážně skvělý. Jinak vlastně tato další místnost bude sloužit na to, jako bude to taková naše knihovna, budeme tam mít knihovnu, nebo co tam ještě budeme mít dalšího? Enchant. No enchant, no to jsem říkal knihovnu, potom si tam dáme teda tu kovadlinu, kterou jsem teda úspěšně postavil. Kde zase ta kovadlina? Kam jsi dal? Jo, ty jsi ještě nepostavil. Jo, ty ji máš u sebe. Nemám. Máš? Já to vidím teďka, já jsem doma. Jak u sebe? Jo, jako to jo. Ještě mi chybí celkem 12 levelů, aby jsem si mohl vlastně vylepšit v kovadlině můj enchantovaný krump. Jo, jinak jsme si získali postele, Ardy získal postele, takže i nějaké ostatní materiály šel různě šmejdit po světě. Ano. Nechceš nějak helpnout s tou farmou? No, tu vodu a zem bys mohl donést, hlínu. No, to se mi teď zrovna nehodí. Do toho se mi teda fakt teď nechce. Já bych ji teďka nutně potřeboval, čekej. 1, 2, 3, 4... Hele, dneska jsme ale ten program... 12 hlíny mi dones. Hej, ale teď máme celkem dost nabitý program, myslíš, že to stihnem za dnešek? Jo. Když mi doneseš 12 hlíny a vodu? Já bych potřeboval možná i help s tím. S tou hlínou? Ne,
tím domkem s druhým patrem. Já tu farmu budu mít, jo? Počkej, hlínu mi nenos, já mám. Tak až budeš mít farmu, tak mi pojď helpnout. Když tak si udělají nůžky a... Ale můžeme vám říct, to se nám s kovadlinou menší lak, že my jsme kovadlinu vytvořili, jenomže ona se nám prostě z ničeho nic ztratila. Jakože jsme ji nedostali, jakoby. Takže celkem nás kovadlina stala nějakých 60 železa. Takže skoro tak železa. Hele, já počkat. Přemýšlím, jaký uděláme strop. Strop? Nevím. Ne, já fakt nevím, z čeho by si mohl dělat, ale... Dej mi ten enchanting a to. Čekej, ale to zamkni ho. Hele, já nevím, proč já nemám skin. No? Máš skin. No já ho nevím. Sundej si to brnko. Normálně, prostě gatě třeba. Helmu ne. Vidíš, že mám Steva, nevím proč. Nemáš Steva, to bys měl kalhoty. No to je jedno. No ještě potřebuju knihy. Ještě potřebuju knihy, Okay. hovna. Ještě hovna potřebuju. Počkej. Je dám, jenom je najdu. Jinak tak co, v příštím díle se vydáme do toho nedru. Chytej. Jo, Tu je jo. máš. Já si teďka odložím věci a zajdu si pro tu vodu. Jo, hej, a celkem by se mi hodilo, když půjdeš pro vodu, nakutej mi plus tak 10 dřev kmenů, aby jsme mi mohli tu knihovnu vylepšit. Jo, No počka. ale kaktusy nám rostou krásně. Jo? Jeden mi spad. Nemáš nějaké dřevo ve skříni náhodou? Ne, vím. Já teďka se o skříně nestarám moc. Totiž skříně žádné nemám. Ale tady je voda. Hej kamo, já stěhuju tu Kovadlinu? Jo. Jí někam hoď. Jo, hej, a ty postele mi pozdej. Ty postele teďka ti dát nemůžu, já jsem venku. Jo, dáme si je nahoru ty postele. Nevím, než to tak jak... Já až přijdu, tak to nějak zrobím. Takže já jako postel nepotřebuji. Já vím, ale jenom tak jako... No jo, já vím. A to není také divné. Já teďka musím těžit, to dříví přeci. Jo. Ukážu, abych trošku mohl vyrobit. Jaký budíš k ničemu. Tady. Stavím. Jinak mám 3 kydle vody. Děláme nekonečný zdroj asi. Kde? Potom někde. Já bych nemohl, kdyby nám to někde zapalil ten dům. No. No asi měli udělat cihel. No když máme tolik cihel, ukáž, já se kouknu, kolik těch cihel máme. Já mám nějak stak a něco. Já mám kolik? Počkej, tu je nějaká 4 cedule. staky a plus 15 briku a 2 schody. Hej, někdo dal do džungle cedulí, co este chceš. To máš jedno. Jejda. Jo, já se kouknu na tu tvoji farmu. Ex? Ex. Já to ještě vůbec nemám hotové, jo, takže... No. OK, jsem doma. Super. Jo. Počkej, co já teď udělám. Jo, já si zajdu ještě pro ty jako křáky, víš, to myslím. Jak se to jmenuje, to jako to, co roste prostě na stromech, ty listy. Mliany? Ne. Já jdu vyrobit motičku. Stačí dřevěna.
OK, mám motičku. Přemysl oráč, mám ocenění. A mám hlad. Co je, já jsem nějak bugnutej. To mě způjde teda. Ježíš, že jsem nevzal ty mrkve. Tak ukaž, počkej, kolik toho mám. Tak co, jak pokračuješ, už máš tu... Už budu mít. Vodu už tam mám dávno. A co jsi zasadil? Mrkve. Počkej, na co využijem mrkve? Třeba na čuňata, na jídlo. No, ale počkej, dají se využít nějak ještě jako nějaký dort nebo něco v tom stylu? Já ani nevím. Bo víš, když jsem si dal tu přestávku s Minecraftem, tak jsem to hodně zameškal, takže... Nevím. Jaj. Tak víš, na co jsem přišel? No, Že když skočím na kaktus, tak se mi to lagnu. houby. Mhm. Fakt. Mhm. Já udělám ještě ten nekonečný zdroj. Tak co, kdy už mi půjdeš konečně helpnout? Až udělám nekonečný zdroj vody. What the fuck? Co to je? Co je? Oj, co robím? Máš nůžky? Nevím. U sebe ne. Chceš lístky? Jo, počkej, dají se získat někde na spawnu třeba expy? Jo, tam je ta farmy. Super. Třeba na vepře. Že mi pak půjčíš meč? Možná. Jestli budu hodný? Mhm. Ne. Ne! Jo, máš to dřevo teda? Mám si to ho pojít. Já jsem spadl. Jo. Tam nedržel shift. No dej. Je tu? Jo. Jo a zase i melouchy, jo? Louky. No, melouchy. Je, dík. Už se konečně dočkáme kvalitní vietnamské práce. Od kdy je kvalitní? Nevím. A byla někdy kvalitní? Nevím. Ne. Tak počkej. Já jdu udělat ten nekonečný zdroj. Ty vody, já jsem to dal blbě. Tak. Už mám ty knihovny. Hele, pojď sem nahoru. Počkej, já jsem udělal teďka ten nekonečný zdroj. No, vypadá to. Pojď nahoru. Děj se, prosím tě. Dá se to tak trošku ošidit, jakoby musím i tady, kde stojím, dávat ty knihovny, nebo musím to i tady do rohu, nebo to stačí dát sem, kde stojím? Můžeš to ošidit. Jo. Počkej. Ještě budu potřebovat trochu dřeva. Už nemáš? Počkej, já něco udělám jenom. Ukaž, co to dává. Hej, počkej, a jak vlastně vůbec poznám, jakoby, když to dám, jak mi to tam ukazuje ty ufonské znaky v tom enchantu? Jak poznám, co to je za enchant? To nepoznáš. Jo, takže jako to beru podle náhody, jo? Hej, víš, co jsem zjistil? No. Že kovadlina nejde loknout. Ani enchant. Kovadlina jde, protože já už jsem ji myslím loknul.
A tak proč na ní můžu? To nevím. No nic, tak ještě budeme potřebovat, já nevím, nenatáčíme už dlouho. Ne, tak 12 minut asi. Houby. Asi 17. No to ne. Ale já se kouknu. Jsem se zabil. Jo. Neber mi věci, jo. Já ani nevím, kde si spát. Zkusíme, jestli tady funguje back. Jo, hej, tady funguje lomeno back. Jo? Mhm. Nebo ne? Počkej, jde to sem. Jo, někde bych tu měl mít věci. Hej, ne, ty moje expy. Ty si to ještě neolenchantoval vlastně. Bohu. Sakra. Mám zpátky jenom 5. Hele, tak nemůžem to teď stoupnout, abych si zašel o expit? A co jako si chceš o expity? Že bychom teď na chvíli dali offscreen. Co je ze serveru? Sorry, byl na chvíli nějaký výpadek serveru, tak jsme to museli stopnout. Jinak hrajem dál. Jedu ještě Hele, já už se Hele, fakt je blbé, když jsem se teď zabil. Nemůžem to nějak vylepšit s tím vchodem dolů. Můžem, pojď za mnou, teďka je to jednodušší, dívej se. Jenom a hop. To jsem si taky všiml. To je úplně lehké. Já vím, ale já jsem se předtím, nevím, co se mi stalo, že jsem spadl. Ještě potřebuju listí. Něco musím vyhodit. Vem si steak. Tu máš. Steak. Dík. No. Hele, ale už moc natáčet nebudem, jo? Protože už tak to máme nějakých 16 minut. Zapnem to a pak ještě teď můžeme něco udělat v offscreenu, ne? No. Tak se pojď. Ty už jsi viděl moji farmu na videu, že? Co? Počkej, já se na ní kouknu. Ještě jednou. Ale já si ještě naberu nějaký to... Já zvětším tady tu plošinu. A uděláš tady plus resku, já nevím jak na to. Počkej. Tak už mám listí. Jo. To je vážně super, ale... Tak a já už jsem celkem svůj úkol splnil za dnešek. Wow. Já jsem spadl. Marťan. Co? Ardis. Už jsem splnil svůj úkol, mám dodělanou tu místnost. Ale když tak já nejsem žádný Marťan. Tak mimoň. To seš ty možná. Kaj jsi? Doma. Ukaž tu tvoji farmu. A jo, to by mohlo být. Jo, ještě ale pak to ještě zvětšíme, jo? A možná by to ještě chtělo farmu na ovce, ale nevím, jak bychom to tu dostali. Jedně, že bychom si pak něco udělali. Ovce jsou, myslím, že na spavnu. No to je zase pravda. Tam je všechno. Jo, ještě by se mi šiklo dřevo. Které ti nedám. Máš trochu? Jenom potřebuju 2 duby. Cože? Dubové potřebuju. Já se kouknu, jestli mám nějaký. Tak počkej, tak jdu dolů. Nějaký seklo, já mám ale opracované. No já potřebuju opracované. Jo, tak já ti dám. Počkej. Dej mi to všechno najednou. Já ti to pak vrátím. Tak pojď na to, nahoru. Jsem tu, Ježíš. Aha, kde? Tě nevidím, já jsem doma. Jsi slepý nebo co? No dej mi to. Já tě nevidím. Hej, co ti je, teď já furt chodím. Co děláš, teď já furt chodím za tebou. Ty jsi nahoře, já myslel, že jsi dole. Teď jsem byl celou dobu dole. Nebyl. Byl. Jsi nahoře. No tak pak to uvidíš ve videu. No dej mi to dřevo. Počkej.
Už jsem ti ho dal, ale ty jsi ho nevzal. No, protože jsem měl plný inventář. Žer to. Ono to nechce to dřevo zežrát. Pane bože. Mi to nechce zežrat to dřevo. A proč bys jedl dřevo? Ne, prostě mi to nechce vzít. Já jdu na dub. Já to mám celé bugle. Je super, že jsem našel dub. Sorry lidi, ale opět Se stává. jsem měl bug, no prostě. Tak, počkat. Jo, mám to dřevo. Víš, co ještě dodělat tu naši epickou enchant knihovnu. Aj. Kde mám to dřevo, blbé tu? Tak. Ne. Jo. A mám všechny knihovny, jsem borec. Takže se jdu kouknout. Kouknu, kolik to dává levů. Jo, 30 tady jde. Posuň se trošku. No tam zrovna ne, no, tak. Máme to v takovým zajímavým stylu. Hele, mě něco napadlo teď. Něco. Tram, tarara, tará. Počkej, teď jsem slevil, co tam zase ty. Jo, dáme si tu postele? Počkej, já pro ně zajdu a dám je tam. Musím najít. Tam to jde zase. Jinak teda v příštím díle se vydáme do toho nedru, ne? Když tak. Mám si dát nějaký enchant s 3 levelama na něco? Nevím, to je tak na lopatu. 5 levelů, něco to je, mám to dát? Jsi jaký level? Mám tam Breaking a Efficiency, nebo či co to je. Na trumpu? No, To je dobrý. za 5 levelů. Ty máš diakru? Ty jsi vyrobil? No, Kdy? ty jsi mi je dal. Ty jsi mi předtím dal na to dia. Jo, vlastně. Ani nevíš, ne? Já nevím nic. Jinak tak nestopnem to už, ne? Asi ano. Takže příště, když já vám řeknu plán, víte co bych... Pojď se, Martin. Počkej. Dívej se. Ale tady bychom to celé ještě, tady co projdu, tak, tady bychom dali příště zabradlí, ne? Nevím. Když Jsme tak jo. mohli, potom prostě celé to tu, Ne! Já jsem spát. celé to tu ozabradlit a potom vydali bychom se příště do nedru, ne? Jo. Tak co, tak už to vypneme, jo? Mhm. Tak pro dnešek se s vámi loučíme a čaues!